Hezký den, přátelé, vítám vás u sledování dalšího dílu Talk Show Fontána a po posledním dílu, ve kterém zde byli pánové Jirka Fajt a Martin Strejc a hovořili jsme zejména o koronavirové krizi, tak dnes na to téma tak trochu navážeme, ale úplně z jiného pohledu, protože v současné době vedle mě sedí a pozvání do studia k mé velké radosti přijal, ono to dlouho trvalo, my jsme se domluvili, Ivo Seidl, proboštoval jednotka sboru dobrovolných hasičů. Ivoši, hezký den, ahoj. Hezký den, ahoj, ahoj. Já musím prozradit, že s Ivošem si dlouho tykáme, protože se velice dobře známe vy, návštěvníci Krampus Show v nákupním centru Fontána, tak samozřejmě Ivoše můžete si velice dobře pamatovat, protože on je ten hlavní hasič, který to měl všechno na starosti. Ivošku, začnu hned tím, jak se ti už stejská po Krampus Show. Třeba bude zase letos, no doufejme, že bude. Tak určitě doufejme, že bude. Nestejská se jenom mě, samozřejmě stejská se všem, kteří se na tom podílí nějakým způsobem. To znamená, věřím, že vám jako pořadatelům a nám jako v uvozovkách spolupořadatelům. Takže samozřejmě kluci jsou natěšení, už jako o tom jsme mluvili a doufáme, že teda se situace natolik zlepší, že se potkáme. Pevně v to doufáme, že Krampus Show se opravdu uskuteční, ale teď k vám, k vaší jednotce sboru dobrovolných hasičů. Ono ne, každý si samozřejmě umí představit, co to všechno obnáší, co všechno vlastně tvoji kluci dělají, vlastně i ty, co všechno děláš. Takže zkus trošku v kostce říci, jaká je ta vaše hlavní pracovní náplň. Takže já to vezmu ještě trošičku z takového větší vzdálenosti. Takže sbor dobrovolných hasičů v Proboštově byl založen v roce 1936 a od té doby vlastně kromě nějaké přestávky během druhé světové války, tak jsme fungovali, nebo naši předchůdci fungovali až vlastně do dnešních dob. Jaká je náplň naší práce? Tak samozřejmě děláme veškerou činnost, která je od nás požadává naším zřizovatelem, což je obec Proboštov, na základě veřejnoprávní smlouvy, kterou máme uzavřenou z obcí Novosedlice, zasahujeme i tam. Mm-hmm. To jsou vlastně naše jakoby prioritní místa zásahu. Samozřejmě podle rozdělení v požární poplachovém plánu zasahujeme i na jiných místech, ale samozřejmě tam už jenom podle vyslání operačním střediskem Ústí nad Labem. To znamená, že vlastně kromě výjezdů, co se týče požárů, technických pomocí, to znamená kácení nějakých nebezpečných stromů, nebo nevím, po likvidaci škod po vichřicích, sem tam nějaká dopravní nehoda. Samozřejmě záleží na tom, jak nás vyzve operační středisko k výjezdu. Jak samozřejmě funguje ta výzva, protože také spousta lidí a lajků si může říci, že se z Amplionu obecního úřadu ozve pozor, hlášení, přátelé, hoří a vy vyrazíte, ono to tak asi není. No, až tak úplně ne. My jsme vlastně všichni členové naší jednotky, jejich telefonní čísla se dali, postoupili operačnímu středisku a operační středisko nám vyšle vlastně textovou nebo respektive hlasovou zprávu s tím, že dostavte se na požární stanici a tak jo, prostě ohlášení výjezdu. Ten, kdo tuto zprávu převezme, má povinnost vlastně do 10 minut, takhle, do 10 minut my musíme vyjet z požární stanice. To znamená, že v případě, že já si přiveznu zprávu, což vlastně, když si ji převeznu, tak potvrzení se ukáže na operačním středisku v Ústí, tím pádem vlastně se ví, kolik hasičů jede do toho výjezdu, tak do těch 5-6 minut musíme být na stanici, abychom se stačili ještě přelízít auta a do těch 10 minut, aby byl vklešený výjezd. Samozřejmě je to reálné tohleto, protože samozřejmě ono, když jsou někde hasiči pohromadě, mají směnu a dostanou echo, že se stala bouračka a je nutná asistence, tak ano, tak se okamžitě převlíknou a jedou, ale vy vlastně startujete z domovu. Tak. Samozřejmě profesionální jednotky mají výjezd do 2 minut, takže tam je to úplně o ničem jinom, že ty kluci jsou v práci. Ano. My, jak si říkal správně, my jsme doma, takže nám musí upadnout veškerá práce od ruky a musíme jet. Samozřejmě většina lidí je z obce Proboštov, to znamená, že to nemají tak daleko. Ty vyjíždějí jakoby první. Ty, co to nestihnou do toho určitého časového limitu, tak samozřejmě vyjedou taky, ale trošilinku s opožděním. Takže v zásadě těch 10-12 minut strop se dá udělat. Teď v období pandemie
a uzavření vlastně všech možných, ať už obchodňáků, vlastně omezení veškerého života. Jak to vlastně zasáhlo i na vás? Jak vás se dotkla koronavirová krize? Co všechno jste museli podstupovat? Tak, kromě nákupu množství desinfekce, tak vlastně pro nás znamenala tady tato doba absolutní stop všem školením, vlastně schůzkám na té hasičárně, to znamená omezení na nejnutnější míru opravy techniky, údržby, prostě abychom se co nejméně potkávali. Samozřejmě omezení se týkalo i, nebo týká i potkávání se dobrovolných a profesionálních jednotek. To znamená, že vlastně my, když něco potřebujeme z požární stanice z Teplic, tak prostě nemůžeme tam, jo, a v obráceně to je podobný. Výjezd byl vlastně ustanoven tak, aby jezdilo základní počet osob a navzájem vlastně jsme se dohodli, že se nebudeme ani potkávat, že se nebudeme navštěvovat, že nic prostě, aby náhodou nedošlo k nějakému zbytečnému ohrožení vlastně toho akceschopnosti jednotky. Nicméně při tom jednotlivém každém zásahu tam asi nemůžete však moc koukat na to, co bylo doporučováno, dvoumetrové rozestupy, to určitě asi u vás neplatilo, je to tak? Tak samozřejmě na tom zásahu ta činnost je úplně jiná, že jo. Je to stížený nošením roušek samozřejmě. Naštěstí u nás se nestalo to, že bychom přišli do nějakého výrazného kontaktu s nakaženým pacientem nebo nakaženým člověkem. Takže doposud jsme proplouvali tady tou dobou s omezeníma, ale jako v pořádku. Těch zásahů ubylo, nebo naopak paradoxně přibylo v tomhletom období? Pro nás, jako pro dobrovolné jednotky, si nemyslím, že by přibylo, ubylo. Myslím si, že to je na té podobě stejný. Ale samozřejmě to je můj názor jako velitele dobrovolné jednotky. Samozřejmě, co se týče profesionálních hasičů, to je úplně zase něco jiného. Zůstaňme u vás, ano. Profesionální hasiče nechme tak na jiné. Pro Boštově, co zajímavého se událo za ty výjezdy? Je tam nějaký, třeba nějaký kuriozní, měli jste něco, nad čím zůstává třeba i rozum stát trochu? Tak měli jste třeba i takhle se zeptám, protože nedávno tady seděl Prokop Voleník, mluvčí krajské záchranné zdravotnické služby, a ten se zmiňoval, že i bohužel v této době se stávalo to, že museli výjíždět úplně k zbytečným zásahům, kdy si vlastně volatel udělal jenom srandu. Dělo se něco i ve vašem případě takové? Zase vezmu to na region Proboštov, Přítkov, Novosedlice. U nás jsme měli relativně klid, pohodu, nic zajímavého nebylo. Po silném větru nám spadly nějaké stromy, takže tam akorát odstranění tady těch nebezpečných stromů kvůli ostatním občanům, ale vysloveně nějaký zásah, něco velkého. Proboštov máme takovou výhodu trošku, že máme tam klidně. To je dobře, jen ať to tak vydrží i nadále, to si určitě také přejete. Tak určitě samozřejmě jako v rámci klidu pro obyvatele a pro všechny taky větší klid tím. Blíží se konec května, začátek června, tím také samozřejmě dětské dny. Byla to vždycky doba, kdy nejrůznější organizace, včetně našeho nákupního centra, pořádali nejrůznější dětské dny. Teď bohužel ta doba tomu moc nepřeje a ve většině případů se takovéto podobné oslavy vůbec konat nebudou. Budete někde k vidění, anebo ani vás se netýkají dětské dny? Tak doposud co jsem zjišťoval po těch našich stabilních známých, pro které pracujeme, tak všichni to odřekli. A takže veškeré akce jsou zrušené. Já si myslím, že to je v pořádku, protože určitě si myslím, že by ještě chvilku ty opatření měly vydržet. Přece jenom si nemyslím, že je ještě všemu konec. Ale tak o to je tady někdo jiný. Takže v každém případě dětské dny se zrušily z 99%. Takže my vidět vůbec nemám představu, kde budeme. No, já tu představu mám, protože vím, kde budete vidět. Ty to teda ještě netušíš, já ti to teď prozradím, protože až bude akce zpátky do školy,
tedy v září, ano, tak určitě budete vidět v našem lanovém parku Teplice. Tam budete určitě vidět a budete dokonce i ukazovat, jak se zachraňuje člověk, který visí na laně. Například. To bude sranda ještě. Co? Na tom se ještě domluvíme. Ano, na tom se domluvíme a my se vždycky domluvíme, protože oni tyhle ty nápady většinou vznikají tímto způsobem, co si budeme povídat. Známe se už nějaký ten pátek. V loňském roce krásný dětský den právě byl u Lanového uh-huh. parku, letos tedy ne a uvidíme se v září. A pak, kde se určitě snad uvidíme, bude ta Krampus show a k té se já chci ještě dostat. To je akce, která je taková specifická. Uh-huh. Moc podobných akcí tady na Teplicku není, téměř žádné podobné. Jak pro vás zasíče je to náročné a složité? I na přípravu, i pak ten samotný průběh. Tak, příprava pro nás v zásadě není složitá, protože od přípravy jsou tady jiný. Ano, ano. Takže pro nás spíš jenom takové to zajištění té bezpečnosti, ať už účinkujících Krampus čertů, a nebo teda přihlížících diváků. Takže to je pro nás priorita, takže my si vlastně musíme tu trať celou projít, podívat se, kde jsou nebezpečné místa, zjistit, jak to bude probíhat, prostě co nejvíc informací o té akci, abychom pak to mohli nějakým způsobem řádně zajistit, ať už teda po nějaký tý zdravotní stránce nebo požární, protože třeba v lodi v Bylině jsme měli otevřený oheň na náměstí, že jo? Takže tam byl ohýnek, takže jo, prostě aby nám to všechno klaplo ke spokojenosti prostě vás, přihlížejících, účinkujících, nás. A musíme to zaklepat i přes roušku na zuby, že díky bohu za ty dva ročníky tady v Teplicích, ale i v těch jiných městech nedošlo naštěstí k žádnému vážnějšímu úrazu. Samozřejmě nějaké ty drobné věci tam byly, tuším loni v Chebu. Si dobře pamatuju, že tam jednu chvilku nám to padalo jak rušky, kdy ta sanitka tam furt téměř byla. Ten Cheb byl takový trošku zakletej, to je pravda, ale většinou to, co tam stalo, tak to bylo v nějaké nepozornosti nebo neukázněnosti těch lidí. Jo. Protože všechny diváky upozorňujeme, aby nechodili k zábradlím, aby děti nalezly na zábradlí, aby tam nedávali zoubky k tomu, že jo, když jsou malí. Protože ten Krampus čert, ten, já nevím, o 10 metrů dál zaluncuje s tou zábranou. No a ty zábrany se rozvyklají, že jo, i když jsou pořádně daný do sebe, to taky kontrolujeme. No ale prostě se to rozvlní a vyražení zoubku nebo já nevím, nalomení nosu nebo cokoliv pro ty malé děti, tam to riziko hrozí. Takže já si nemyslím, že ten Cheb byl úplně nějaký špatný, ale bylo to trošku náročnější, jak jsem říkal, ale spíš si myslím, že to bylo takovou tou neukázněností těch lidí. Uvidíme, co Krampus show v Chebu přinese v tom letošním roce, pokud tedy samozřejmě bude a pevně v to věříme. Co je samozřejmě nedílnou součástí Krampus show a trošku mě k tomu navádí i to, že vlastně jedním z hostů, který tady sedí v publiku, je náš jeden z ohníváků na Krampus show, Radim, který také se pravidelně účastní. Tak samozřejmě, práce s otevřeným ohněm, plivači ohňů, to asi hasičům musí chvilkama jít ten mráz po zádech z toho, nebo ne? Tak jsou chvíle, kdy zamrazí, to je pravda, ano. Protože když vidím, ale konkrétně Radim, ten třeba jako až tak moc ne, ale vím o jiných akcích, kdy opravdu teda ty plivači ohně opravdu teda stály u lidí a ten oheň čel nad těma jejich hlavama, což mi fakt jako jsem potom říkal, ale takhle to nejde, protože to je špatně, tam to je fakt jako na průšvih. Takže to bylo takový to, ale jinak Radim má už přiděleného mýho jednoho kolegu, velitele družstva našeho, takže ty spolu spolupracují a myslím si, že jim to je velice dobře. My toho využijeme, že kolega Radim je tady. Radime, pojď sem rovnou k nám, prosím tě, my ti uvolníme tady místo. Ona, ať je trošku improvizace, tak nám tady projdi. Tak. Takže přátelé, já vám představuji našeho jednoho z hlavních ohníváků Radima. Radime, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám tě také u nás v talk show. Hovořili jsme s Ivošem o Krampus show, pohled hasičů na Krampus show. Jaká je samozřejmě ten tvůj pohled na Krampus show z pohledu právě toho ohníváka? Tak já si myslím, že to je pro diváky velice zajímavá a atraktivní podívaná, která jich opravdu hodně přitáhne. A mojí přítomností se snažím doplnit tu atmosféru právě tím pekelným rozměrem a těma světelnýma a ohnivýma efektama.
Jivoš tady právě zmínil nebezpečí u některých jiných akcí, u nás se tohle opravdu nedělo. Ty zásadně se ale vyvarováváš tomu, aby si plival někomu nad hlavama. Tak určitě bych to považoval za velice nebezpečnou věc, protože člověk nikdy neví, foukne vítr blbě a ten olej prostě může ulpět na něčí hlavě a samozřejmě ulpět ne sám, ale i s tím plamenem. Takže považuji to za tak rizikový, že je lepší spíš pro to plivání si vybrat volnější prostranství. Co je u Krampus Show zajímavé, ona se samozřejmě koná na přelomu listopadu, prosince, pak v průběhu celého prosince a krampusákům těm je teplo, ty mají kožichy, to je jasný, hasiči ty jsou nabalený, já když kolem toho běhám, tak jsem taky celkem oblečený. Do oblečený téměř ale není třeba Radim, který to celý odchází pouze třeba v nátělníku nebo v krátkém tričku, Radime, tobě není zima u toho? Tak je pravda, že když tam v nějakých pauzách čekám a nehýbu se, tak zima může trošku přijít, ale tím pohybem, jak člověk točí těma ohnivýma nářadíma různýma, tak se zahřeje natolik, že prostě tepluje. A za druhý i ty plameny a hořící pomůcky člověka zahřejí. To je pravda, a když tak by hasiči, kdyby si náhodou bafnul, tak tě asi uhasí. Proto má svého hasiče jako jediný z celý té skupiny, který má u sebe hasicí deku, který má u sebe věci, které ani na Radima nechceme použít. Ano, jsem s ním určitě domluvený na přesném postupu, kdyby se něco stalo, kdybych třeba začal, řekněme, hořet, tak přesně co udělat, má velkou mokrou deku prostě a lehl bych si a jasně. On by mě tou dekou přikryl. Samozřejmě tohle to je asi základ toho úspěchu té akce, ta domluva a komunikace mezi právě samotnými účinkujícími. Ivoši, ty to asi potřebuješ. Ale o tom to je samozřejmě, že jo? Je to všechno o komunikaci. Jo? Musíme vlastně zjistit nebo vykomunikovat si mezi sebou, jaký jsou požadavky z jedné, z druhé, z třetí strany, že jo? Tak aby to bylo právě to show pro ty lidi. A musím prozradit tedy, že Ivoš je i ten, který mě třeba hodně krotí v tom, abych nevymýšlel různé ptákoviny. Já myslím, že před letošní Krampus Show jsem měl v plánu, že necháme zapálit čerta a ten skočí ze střechy fontány. No, něco takového jsem zaslechl, zježili se mi všechny vlasy, takže jako nebylo to špatný, ale myslím si, že lepší bylo, že se to neudělalo. Musím tedy prozradit, že na letošek máme vymyšleno něco jiného. Už jsem to řešil i s magistrátem města Teplice, protože po té trase je spousta kanálů. Ano. Ten Krampus čert se dá do toho kanálu schovat a vyleze třeba z kanálu by mohl. Ale nemusí hořet, jako, jestli by se s tím souhlasil. A kluže s tím bude souhlasit Krampus čert, že ho šoupneme do kanálu, tak já s tím problém nemám. Uvidíme, možná pekelníci v Teplicích opravdu vylezou i z podzemí a myslím si, že Ivoše bude mrazit po celém těle, protože o tomto nápadu si ještě nevěděl, to jsem ještě nezděl. Ne, já jsem se na to vzpomněl teď. Protože... Ale já jsem zvyklý na takový ty bleskový nápady a je to zajímavý docela. No. Samozřejmě ohniváci tu svou techniku pilují během průběhu celého roku, vymýšlejí samozřejmě nějaké novinky. Radíme, co ty, jak jsi na tom před tou letošní sezónou? Máš něco připraveného už nového, chystáš něco nového do svého programu? Tak budu se snažit zase o něco prodloužit ten vyplivnutý plamen, což je daný tím, že člověk jak trénuje a zdokonaluje se, tak dokáže ten plamen prostě udělat další. A snažím se o další nové předtím neviděné triky, hlavně s těmi takzvanými pojítkami, to znamená to něco na konci řetězu. A myslím si, že přidám ještě nějaká další překvapení, ale o nich bych se ještě úplně nezmiňoval podrobně a nechal bych to ve fázi toho překvapení. Necháme to na ten konec listopadu, kdy Krampus Show pevně věřme v Teplicích na náměstí Svobody a v nákupním centru Fontána opět proběhne. Pánové, já vám strašně moc děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Dnes jsme hovořili s Ivošem Seidlem, velitelem jednotky sboru dobrovolných hasičů z Proboštova. Ivoš, díky za návštěvu. Taky děkuji. No a Radime Můžkem, naším hlavním ohnivákem na Krampus Show. Radime, díky za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Tolik tedy, přátelé, další díl Talk Show Fontána a za týden se těšte na díl nový. Mějte se krásně a na viděnou. Na viděnou.